hrát Squid. To je další parkour tady. Hej, proč nechcou přidat zase Squid Game? Squid Game. Já taky. No? Dopočíst. Dáreček. Jen 10 lístečků. Okay. Já chytnu ženu zlatou. Nice. To je Rejnoka? Jestli to je Rejnoka. Ne, to je Mečo. Janiku, natačíš to taky? Proč? Všechny máš dobrý? To je stejně jak Eliška. Ale Janiku, však to je tak mega dobrý kanál, ten co máš ty, Daniku.